u dalšího dílu Espressa. Mým dnešním hostem je můj spolužák, fotbalista a youtuber Honza Hradil. Ahoj. Ahoj, Barčo. Tak, co se cítíš nejvíc jako můj spolužák, fotbalista a nebo youtuber? Tak nejvíc se především cítím jako tvůj spolužák a v druhé řadě ten fotbalista, ten youtuber. Já ani sám osobně se za něj nějak extra nepovažuji, i když teda díky právě YouTubeu vděčím za hodně. Tak za co mu teda vděčíš? No, vděčím mu za hlavně primárně za spolupráci s nějakýma určitýma značkama. A potom taky vlastně je to moje náplň volného času, no, ale z tady těch věcí, co si vyjmenovala, tak je to pro mě až na třetím místě. Jak jsi rozhodl teda natáčet na YouTube? Hele, do toho mě ukecal můj kamarád. My jsme spolu hráli počítačové hry a tak. No a jelikož on do toho byl úplný blázen a my jsme v tu dobu byli nejlepší kamarádi, je to tak tři roky zpátky zhruba, tak jsem mu podlehl. Začali jsme spolu natáčet na YouTube, nicméně on se na to po půl roce ani ne vykašlal. No a já jsem se potom vydal na vlastní solo dráhu a musím říct, že docela úspěšně. No. Co ti říkalo, že ten YouTube je ta správná cesta, nebo co tě k tomu vedlo to dělat dál? Hele, tak bylo to tím, že já jsem vždycky, nebo jsem hrál fotbal na počítači, no a jelikož jsem to začal natáčet, tak prostě od té doby mě to samotného nebavilo. Já to teda hlavně vysílám primárně živě, než abych to natáčel ze záznamu, takže vlastně to hraní se mi prostě zvýšilo na větší level, bylo to úplně o něčem jiným, než když jenom doma sedím a sám jako u televize, že jo, u počítače hraju. No a díky těm lidem vlastně mě to začalo neskutečně bavit a to byl právě ten impuls, proč jsem začal víc a víc točit na YouTube. Vynáší ten YouTube třeba finančně? Hele, jo, něco málo to vynáší, ale nejsou to nějaký ohromné částky, přece jenom jsou mnohem jako větší youtubeři, hlavně v Česku a mimořádně jako v zahraničí. V zahraničí ty částky jsou úplně jiný, no a něco málo to vynáší, ale není to na uživení. A jak se teda živíš, když jsi student, naše škola je docela náročná časově, plus ještě tohle určitě zabere taky hodně času. No, tak já se primárně živím fotbalem, jelikož hraju momentálně čtvrtou nejvyšší jako českou ligu. Teď jsme teda na první příčce, takže se snažíme jít výš, takže vlastně to je můj primární příjem. No a potom dost jako právě díky YouTubeu, ale ne přímo jako natáčení videí, ale spíš těma jako spoluprácema kolem toho. No. Kde jsi začínal s fotbalem? Hele, začínal jsem na Černém mostě v týmu FC King, což je vlastně hned vedle mý základní školy, kam jsem chodil. No a tam jsem byl 3 roky a potom jsem přestoupil do Slávie, kde jsem byl 5 let. No a to je asi takový to nejvíc, co jsem fotbal dokázal, jsem byl 5 let ve Slávii. Pak jsem se teda bohužel zranil, už jsem se do Slávie nevrátil, no ale teďkon v Chalpech hraju tu divizi, což si myslím, že je docela slušný. Jako. Myslíš, že to ještě půjde dál, že ještě budeš lepší? Ale tak jako samozřejmě bych rád, protože ono ve fotbale, když někdo chytá, tak většinou mu je kolem 27-30. Málo kde chytá 20-letý kluk, 19-letý, takže jsem trpělivý, mám individuální tréninky. Snažím se, určitě bych rád, aspoň co se tak bavíme s trenérem, jaká ta druhá liga, uvidíme, jestli bude držet zdraví. Takže určitě bych rád víš. Ale měl jsem vykloubený koleno, což je dost nepříjemný, bohužel se mi to stalo 2x, takže jsem musel kvůli tomu na operaci, no a teď už to musím zaklepat, 3 roky to drží, takže doufám, že už tohle je za mnou, že jsem si to v tom vlastně 11-letém věku odbil a teď už mě čeká lepší kariéra. Když jsi říkal, že jsi hrál za Slávy, tak jsi slávista? No, já jsem byl jako vždycky Spartan, vždycky jsem mamce táto vytvrdil, já jsem rozený Spartan, no pak jsem přestoupil do Slávie a tam prostě, když jsi 5 let, tak prostě nemůžeš fandit Spartě, takže tam jsem teda začal fandit Slávii, no a jak jsem odešel ze Slávie, tak teď právě ani nemůžu říct, jestli jsem Spartan nebo slávista, tak spíš fandím Boleslavi, kde jsem se narodil, takže mám takovou, že na jednu stranu mě to i trochu mrzí, že nejsem nějaký jako urputnej jako fanda jednoho týmu, že nemám nějakýho velkýho oblíbence, fandím tak nějak jako všem, no. Ronaldo nebo Messi? No, jsem tlačený do Messiho. Ne, za mě asi Ronaldo, protože je vyšší, takový komplexnější hráč, ale
Jako malý jsem měl radši Messiho, no. Ty to tak nějak často vidíš. Já to střídám, no. Ono těžko říct, jako, kdo je můj oblíbenec. Takže čeká Neymar teďka, no. Čeká, no toho mám taky rád. Ono je spíš těžký říct, jako, koho já nemám rád. Jako já obecně, nebo všeobecně, jako se nesnažím jako kritizovat. Spíš je někdo, kdo se mi prostě třeba fakt líbí, jako jeho stylem, třeba jmena Griezmana. A tak, no. Jak jsi se vůbec dostal k novinařině? Ale k novinařině jsem se dostal tak, že jsem samozřejmě si po Gimplu vybíral nějakou vysokou školu. Můj první teda plán bylo jít na sportovku, na Univerzitu Karlovu, nicméně tam jsem se asi o 7 nebo 6 příček nedostal, takže jsem volil plán B, no a jelikož jsem už právě v tu dobu dělal YouTube, bavilo mě jako natáčet, vystupovat před kamerou, tak jsem se rozhodl právě pro média. Chceš v tom pokračovat dál? No, rád bych se tím živil, rád bych dělal třeba nevím, na ČT Sport, O2 Sport, prostě cokoliv by bylo se sportem, kde by dělal například moderaci jako živých přenosů nebo reportéra ze stadionu, tak tohle by tak nebylo úplně špatný. Tak já ti děkuju za rozhovor. Není za co. A my se uvidíme u dalšího dílu Espressa.